Čus, já jsem Jožo Videjka a dneska tady máme další díl z Vemachy Craftu s Maky. Čus. A dneska budeme dělat něco hodně jiného. Teďko jsme furt dělali nějaký čáry máry a takhle dělali jsme furt nějaký i výpravy a podobně. Ale dneska, jelikož jsem to zjistil prostě dneska, že můžeme udělat takovouhle věc, tak dneska si uděláme svoji vlastní kuchyň. A Katara, nevím teda jakož ještě vůbec kde, Maky něco říkala, že tady nahoře máme místo, nebo kde si říkala? Ne, dole. Dole a kde? Tady v tom rohu? No. Budem takový jako nebudeš mít prostě přes celou místnost. To je pravda, budeme mít takový jako stačí, ne? Kuchyňský roh. No přesně. OK. Nicméně, takže tady si uděláme takovouhle menší kuchyň. Je to teda ještě momentálně teda furt dodatek, no dodatek, je to furt ještě součástí tohohle modu, co máme tady tyhle ty stavby a budovy a zároveň teda jakoby i to farmaření a podobně. Takže tam určitě na tom, na té kuchyni budeme moct dělat nějaký i zajímavý jídla a podobně. No tam, já doufám. No právě, my tam máme jakoby, já se přiznám, jo? Já jsem to bohužel musel udělat, ale tady já jsem to zkoumal, tyhle ty věci nemůžeme vůbec nějak koupit a nemůžeme je ani nějak vycraftit, takže jsem si to musel bohužel givnout, ano, bohužel jsem to musel givnout. Je to konkrétně tady ten cooking pot, já vám to vyhážu, abyste to viděli, je to normální hrnec, pak je tady takovýhle mixer a tahle ta pánvička. Tyhle ty tři věci, já jsem za boha nemohl nikde vidět, nebo kouknout se, na internetu jsem se koukal, nemohl jsem to najít, kde se to dá koupit. Sám jsem se tady koukal, jakoby všude možně, kde si to dá někde koupit. Nedá se to koupit, jediný nějaký tyhle ty kuchyňský věci se dají koupit tady u té liary nahoře, ale ty věci nejsou tam prostě tyhle ty tři věci. Bohužel, je to fakt jako docela dost divný, takže jsem se rozhodl, že tady tyhle ty teda věci teda gibnem, aby jsme si mohli vybírat krásnou kuchyň. Takže asi tak. A budeme v tom teda moct dělat nějaký konečně nějaký jídla. Budeme taky mít i recept, knihu receptů. Takže máte se rozhodně na co těšit lidi. Takže pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like. A když tady bude klasicky třeba 800 likeů, tak to bude vážně paráda. Nicméně než se do toho ale vrhnem. Maky mi prej dostavila záchod. Jo. Jo, takže jsem... Najdeš ho dole. Nechceš mi ho ukázat. Ne, vlez jenom dolů. Já jsem čekal, že mi ho nějak jako provedeš mě záchodem. Ne, já si myslím, že ty věci znáš, takže to není potřeba. O, ty jsi udělala i sprchu. Ano. A počkej, funguje. On to fakt funguje. Počkej, fakt, to jsem nezkoušela. Pojď sem, on to funguje. Stiskni na ty kolečka. Ježíš, a já to jsem ani nezkoušela. To je hustý. Tak se vošplouchni, hezky. A Maky se ještě potom, jasně. Tak to poručuji spíš si potom jako tady takhle ještě opláknout zadek, jo, jen tak pro info. Ježišmarja. Hrozný tohle. No, než nám to rychle zavře, já jen doufám, že nám nezavře do té doby, ale ještě tak máme ještě další den, tak rychle jdeme teda koupit ty kuchyňský náčiní, do kolika ona má, do pěti, tak to ještě stíháme. Tak to kup, já si tady jdu ještě něco sebrat. Jo, jdu to koupit, tady jdu do ní, liara, ok, shop. My tady můžeme koupit teda tu knihu receptů, tu koupím jako první, to je za 25 coinů, což je fakt paráda. Pak si můžeme koupit kuchyňský nůž, který teda jako vypadá vtipně. Mám vůbec místo v inventáři, nebo se mi to, jo, se mi takhle hodí pod sebe, tak nevadí. Shop, můžeme koupit tady kitchen counter, Maky, kolik koupíme ty linky? Já nevím, tak optimál 6. No tak já nakoupím 10 linek a čau. No dobře, ještě no, prostě, do částky prostě. Právě, peněz máme habaděj. Koupíme jednu ledničku asi. Aha, jedna ti snad bude stačit, ne? Ona má snad tak místa na jídla, když tak, takže v pohodě. A koupíme samozřejmě jednu pec, protože jako asi víc jí potřebovat nebudem. No. A pak tady dokonce máme už i recept, koukám. Mm-hmm. Je to teda vařený špenát. Ok. Ale teda jako nevím, kde teda najdem špenát. To já teďka koukám, že já ti možná ještě tu koupelnu vylepším. Oh, Maky mi vylepší koupelnu, vylepší mi záchod, paráda. Tak jo, hele, tady vyházím teda nějaký věci, které teda vůbec nepotřebuju. Například dobře. Jako třeba, počkej, takže bych si tohoto jako vypil. Sakra, já potřebuju klej. Takže asi vylepšování nebude, viď? Ale jo, jsem ti tady nakoupila vanu, umyvadlo. Oh. Ok, dobře. Co bych ještě vyhodil? Potřebuji ještě vyhodit nějaké, mám tady dokonce i sedlo ještě.
Ok, sousen vyhodím a poslední věcičku, potřebuji ještě ten mixer, který jsem tady vyhodil omylem. Jeli to. Tak, Iron Chest Plate, dobrý, mám mixer, paráda, ty věci teda vůbec nepotřebuju. Dobrý, takže já je mám teda všechny ty věci. Dobrá. A jo, by the way, taky, to jsem neřekl, prej i některý lidi ostatní můžou mít u sebe nějaký recepty. Jo, takže, počkej, když tak... tam je i ta knížka s těma receptama. No, já ji mám, hele. Jo, tak super, já ji viděla. Recipe book, a teda nevím, jak se ty recepty do té knížky dávají, tak schválně si dám pravý tlačítko. OK, udělal to zajímavý zvuk. Ty jsi to neslyšel asi, viď? Ne. Mě to nejednou hodil do chatu, že nový recept se naučil. Jo, takže... aspoň budeš chytřejší. Hezká, boiled, no, my potřebujeme špenát maky. Ten nevedeme. Celkem ryb, my ho nemáme. Ten nevedeme. My ho to nevede. Není na našem jídelníčku. No. To je celkem hajzl, teda se přiznám. Tak v tom případě, ještě než to teda začneme stavět, já teda si půjdu asi vyspat. Dobře. Jdu se vyspat, ještě teda, já už je 18. A půjdeme teda to, půjdeme asi se ještě kouknout, jestli náhodou teda nebude ona teda nabízet nějaký jiný recept. Dobře, asi třeba já jako tady další den. Krásný včeličky. Jo. Potom, abyste by the way věděli, tak Maki si chystá díl celý, ve kterém bude celou dobu vysvětlovat jenom včeličky. No, tam není co vysvětlovat, ale strašně jsem jich nafarmila. Jo. Tam hodně druhů. Bude to opravdu hodně zajímavý. Ha, hodíme si tam, já nevím, timeset 3000, aby jsme teda jako to tady nemuseli stříhat. Jo, zase podvádíš. Ale žádný podvádění. Zase podvádíš. Ale prdlájs. 9.30 otvírá, takže chviličku, 20 sekund počkáme. Mm-hmm. Nebo se s ní rychle pokecat, ale co to není s tím koulem, ty krásové, ho nechci. Sousend, dobře. 25, 3, 4... Ono to furt po mně něco chce, to je hrozný. Co po tobě to chce? Nějakou furt barvu, nebo klej. O, Maki, je tady fakt jiný recept. Jo. Je tady toasted rice balls. Nevím, co to je, jako jestli to jsou... Nějaký jako ty rýžový kuličky, ale jako pečený? Hele, nevím, zkus to. Hele, pravým tlačítkem se na to kliknu, toasted rice balls. Ukaž, z čeho se to teda dělá, samozřejmě předpokládám asi z rýže, že jo? No fakt, že jo. A počkej, rice ball, ten si myslím, že můžem koupit, ne? Já nevím. Rice ball, z čeho se dělá rice ball? Nevím. Toasted rice balls keep all the portability and convenience, blablabla, texture to flavor. Schválně, počkej. Ano. Rice ball, not even, já asi vím, kde se možná dá kupovat. Jo. Vím, že někdo to prodává, jestli to neprodává ta babička tady? Hele, s tím ti asi neporadím. Vím, že to někdo prodává, tyhle ty rýžový koule. Protože jsem to už někde viděl, myslím, že jsme to dokonce měli i v inventáři, ale nevím teď, kdo to fakt prodává. Asi si budeme muset počkat na tu babičku. No. Ona má otevřeno, myslím, že v pondělí, pokud se nemýlím, já tady za ní zajdu rychle. Ona, když tak další den, když tak se potom půjdu vyspat rychle. Granny, čauko, kdy máš otevřeno? Friday, Monday, jo jasně, takže fakt druhý den, no. Takže, no. Půjdeme nejdřív asi postavit tu kuchyň, jo, ať můžeme když tak potom na tom něco dělat. Já jsem se hlavně ještě i koukal, že prej ty věci, které si jako vykraftíme, nebo uvaříme, tak prej nám budou dodávat jakoby víc toho, ne jídla, jako víc hungru, jednouže. Počkej, já tady odhodím nějaký tyhle ty věci. Máme tady dáreček Maki. Dáreček, jaký? Jo, to jsem tam dala já omylem. Já si říkám, to byl určitě nějaký dáreček pro mě, viď? No to určitě. Je to žnusná. Ok, ale tak já teď teda nějak položím teda tu lednici, jenom jsem zvědavý teda, jestli to položíme správně. Počkej, kam já ji položím? Hele, lednice! Ona se otvírá! To hustý! Hustý, to můžeš dávat dolů i nahoru věci. A jo? Takže to má dvakrát? Asi celý stack, nebo já nevím, něco takového. OK, a kitchen counter teda tady nějak naházíme. Problém je teda, co dáme Maki do středu. Čuž na to. To je trošku problém. Tohle bych dal asi sem. Ale,
Aha, Maki zdrhla. Čekám, až Maki přijde. Já nevím lidi, jak to tady vyto, jak to vyplníme. Tady máme tady jako jednu tu část, jestli tam to takhle dáme ten kitchen. Aha, je, tak to je hustý, ono se to takhle vyplní, tak to je paráda. No má taky ten roh, víš co mám na mysli, Maki. Aha. Takže to bylo taky trošku problémový. Nicméně, máme tady teda frying pan, paráda, máme tady i ten hrnec. Aha. A ještě tady hodím ten mixer. Čekej, mixer hodíme třeba sem. O, to je hustý, ty má tam vidět i to čepel, to je hustý. Jo. Maki tam furt něco přetváří, to je hrozný. No, furt se mi tohle nevede. No, hrozný. Ty mě ani nevšímá tady. Ježišmarja. No, nicméně teda já musím teda najít někde ty rice bowly, takže, počkej, už máme úterý, vtf. Co se sakra stalo, proč máme najednou úterý? Já nevím, já už mi nefunguje sprcha. Jak to, že ti nefunguje sprcha? Já už mi funguje. Si myslím, mám rád svoji sprchu. Schválně, jestli to neprodává tady nějaký ten... Nějaká ta holka odsud, já se schválně jdu kouknout nahoru. Myslím si, že nikdo tady z těch, kdo tady prodává, ale teďko nevím kdo. Přesně kdo z nich, ty krásopčky tady dole. Tahle ta prodává co? Jo, rice bowly, tak jo lidi, uvaříme si rýži. Uděláme si rýžový koule. Dobře. Pojď, Maki, taky ti uvařím rýžový koule. Já rýžový koule nechci. Proč nechceš rýžový koule? Protože nechci rýžový koule. Hrozný. Ok, potřebuji na to jednu. Přidávám to 1,5. Tahle ta vám přidá jenom jedno, takže je to v podstatě daleko lepší. A v čem to máte dělat? Tady v tomhle tom? Jasně, v peci, takže počkej, takže máte... Ok, takže vy to takhle do toho můžete naházet, jasně. A co v podstatě mám udělat pro to, aby jsem to jako nějak zapálil, nebo... Mám tady málo prostoru. Někde, že máš málo prostoru pro málo to. Málo prostoru. Nevejde se mi sem, umyvadlo. Mám to! Super. Akorát jsem to tam trošičku narval víc a mám to jenom jednou. To nevadí. Jakože mělo se to dělat prej jenom z jednoho a já jsem to tam narval asi 10krát. Dobře. Ale mám jenom jedno, tak počkej, no najíst se to nemůžu, ale můžu to ještě možná koupit ty rýžový koule. Mhm. Ať toho máme víc, ale ono je teda 17.00, což je teda pěkně na prd, ale počkej, možná ještě budeme jí otevřít. Je teda super, že takhle můžeme teda začít vařit. Tady hodím teda timeset 3000, ať si to jenom můžeme rychle koupit. To je hrozný lidi. Ale pšt. Nikomu to nevadí. Ne. 3000, tady je něco 3000. Tohoto, ty rice bowly jsem si teda nakoupil. A je to teda fakt jako jednoduchý. V podstatě stačí, když tam teda hodíte teda ty dané věci, co potřebujete. Stačí, když je teda hodíte do té dané věci, v čem to máte dělat. A vám se to prostě jednoduše udělá. Takže tam hodím teda takhle jednu. Do nás si musíte chvilku počkat, musíte... A! Už je to hotový. Takže Maki. Ano. Jebat tě mám. Hele, jo. Yeah. Zvětšuju. Já jsem uvařil. Fuj, co to je? No rýžový koule. To bude pěkně hnusný, ne? Ne, to bude dobrý. Čekat, přemýšlím nad tím, že jestli jako tady bude mít nějaký další ty recepty. Počkej, možná mě napadlo zajít ještě za tou Liarou, jelikož je momentálně teda úterý. No. Že by mohla mít jiný recepty třeba, uvidíme. Můžeš to zkusit. Oh, ona má recept na sushi. Fuj. No jako jo, fuj, i pro mě, nebo za mě, já teda taky nemám rád sushi, ale mohli bychom to zkusit, nebo a já bych to mohl zkusit, počkej, kitchen counter. Klidně si to zkus, ale mě to nenuť. Jenom problém je, že potřebujeme sashimi. A já teda nevím, jak máme sehnat sashimi lidi. Možná z ryby? Přemýšlím, jak má, počkej, jak se má udělat sashimi, tady máme sashimi, ok. A když dám na to R-ko, jakože to potřebuju jako recept, tak se mi to teda jako nic neukáže, což je teda pěkně na prdu. Aha, my potřebujeme sashimi recept nejdřív. Tak to je celkem jako problém, když mu dám jako neznáme. Tak já už máš koupelnu vytvořenou, ale potřebuju tady ještě stoleček na zubní kartáčky a jsou tady tři. Cože ještě zubní kartáčky? No, zubní kartáčky. Bože můj. Takovýhle věci tady. Divný, co? Jo.
Já ještě zajdu tady za někým jiným, jestli třeba náhodou tady nemá nikdo ještě někdo jiný nějaký recepty, třeba tady Jacob, Jacobe nemáš nějaký, ne, ty dneska nemáš zavříno, ok. Co tady ta Jade, ta nemá nic, ok, co ten Julif, shop. Proč jsem dostal achievement, že jsem kamarád s Julifem. Maky, já jsem prej kamarád s Julifem. Asi tě má rád. Nevím od kdy jsem teda kamarád s Julifem, ale no, no je to divný prostě, ok. Co Chloe? Ok, shop, ne, to máte jenom ty mailboxy, to taky nechcem, co Jim? Ten by možná mohl mít nějaký, ne, ten nemá. Ten nemá taky nic. Teda nikdo mi nechce dát žádný nový recept, to je špatný. Tak já jsem se teďko přišel kouknout, Maky, co tady teda si udělala. Koukám, že teda Maky tam tady udělala krásnou novou koupelnu zase. Ty kartáčky jsou fakt luxusní, ti řeknu. No já potřebuji ještě stoleček potom. Ty jsou fakt superový ty kartáčky. A jakože ta mísa. No. Ten pisoár. No, ten je pro tebe. Děkuju, no. Není zač. Je, já jsem ve vaně. Jo, fakt tam seš, počkej. Jo, hustý, počkej, můžu si zapnout. Zapni mi vodu. Pryč, jak se dává pryč? Máme s Maky společnou krásnou pryč. Vanu. A já myslím, že tady by se tohle krásně ukončit. Maky, pojď, budu končovat spolu. Nejdu do vany s tebou. A ježišmarja. Já se jdu sprchovat. Hrozný. Dobrý, tak lidi, my to tady krásně ukončíme, s Maky se začne, tady už koupeme a doufám, že se vám video, dnešní video líbilo o tom, jak jsme krásně vařili. Sice teda nemáme ještě dostatek receptů, ale snad jako do příště nějaký ty recepty seženeme, co tady budeme mít ty další dny, protože každý den máme nový recept, což je paráda. A asi tak, my se uvidíme někdy příště, zatím čus. tak jo, čus. Čus.